making came from the bottom of the bottle to the top of the pops. Nigga, London, Japan, and I'm straight off the block. Like a running back, get it, man, I'm straight off the block. Když jste tady dneska motorky freestyle, tak jak to, že jsou tady BMXa? No a my jsme chtěli jako ukázat, že ty motorky vlastně za nic nestojí, no. Že jste lepší. No, to je hrozně jednoduchý na té motorce, ona je těžká, drží ve vzduchu sama. Já mám kolo 9 kilo, takže musím ho zvládnout tak, aby mi neulítlo při těch tricích, takže je to určitě těžší. Takže pochytat všechno. Jasně, ale to si dám prdel, samozřejmě motokros je hustej. My jsme tady jako doprovodný program jenom. Ale super doprovodný program. Jo, doufám, že se to bude líbit, no, lidem. Jsi gotová. BMX des. Sobre to, skate des. And snowboard and surfing. Like a freestyle masterclass. Největší prasárnu dělá určitě tam ten člověk nahoře. To je Dušan Antalík. A včera předvedl 720. Bohužel v tréninku ji odjel čistě. Potom v exhibici už to nevyšlo. A jinak dělá double tailwhipy, 360 tailwhipy. Tailwhipy takový to, jak se to otočí, to kolo. Já jsem včera zkusil 3 tailwhipy, ale to mi nevyšlo, trošku jsem se rozbil. Třeba to dneska vyjde, no. Pak jsou tady backflipy a ty sice nepatří k těm těžkým trikům, ale diváci to ocení vždycky, no. Kdo z vás je nejlepší? Tak určitě to bude Filip Podbol. Jiné. Což jde sne. Prosím tě, proč takhle maličkatá motorka, proč ne větší? No, jsem rád, když jsem něčím odlišnej od ostatních, takže to je jeden z důvodů. Další důvod je, že nepadám z takový vejšky, když něco zkazím. Nazdár! Prosím tě, proč jsi na dětský motorce, nejsiš na to staré? Já nevím, asi na tý velký moc neumím, no, tak jsem radši šel na tohle, no. Jak to v Čechách vůbec je s pitbajkama? Ale s pitbajkama to je tak, že jsem s tím vlastně začal já jako první úplně. Potom se přidal Luděk Jankovský s Martinem Marešem, plus teďka se přidávají i na Jižní Moravě kluci od Zdenka Fuska. Takže se to začíná trochu rozjíždět, no. Tady v Košicích je teda Tomáš Bárta, Tej a? A Radek Bílek a pak je tady vlastně jako doprovod ten Martin Mareš, který jezdí a ten je zraněný. Prosím tě, můžeš tu motorku jezdit třeba po silnici? No, můžeš s ní jezdit úplně všude, kde chceš, klidně po stěnách, úplně všude, po chodníku, ve městě, ale není to legální. A prosím tě, tvůj malý pitbajček, ty si ho děláš sám? No snad skoro vlastně, co vidíte na tom mém pitbajku, tak si vlastně skoro všechno dělám sám a nějaký menší komponenty nebo takový ty složitější, jako je motor, tak to si skupuju, no, takže jinak vlastně skoro všechno je to moje výroba, no, takže. Takže to skládáš, taková skládačka. Takže taková skládačka, a to bude dobrá i reklama, jak bych složil i někomu jinému. Super, díky. この機械で on the set, flow with the freestyle coming correct, like a roughneck scout, here to make you shout, old school flow, what the jam's about, see, I go back like a microphone cord, eager to MC, my calling card, so here's the return of the one on the mic, definition of sounds in the house tonight, due to the fact that the entire nation hates an MC, sounding like a compilation, we come forth, back off sabbatical, keep the old flow, nothing too radical, passing the vibes with the greatest of ease, you think it's 5 or 4, not 2 MCs, my main man Don is a Gemini, Scorpio is my zodiac sign.
dream. Rolling the blunt will create a breeze. Pulling out the stunts, no need to tease. The MC's coming, the twos and threes. Try to dismiss, sucker MC, please. You never come close to vibes like these. I got more styles than Frosty Freeze. Taking my spot as it never could be. Make it rise faster than Lip and Christie. Time is up, time for me to leave. Shut the door after me, please. Go on about